Na velkém prostranství u penzionu se konal rodinný den. Na návštěvníky čekala spousta soutěží, let balónem, venkovní workout, projížďky na koních nebo možnost vyzkoušení elektrokol a koloběžek. Akce Bavte se na zemi i v oblacích pomohla i 8měsíčnímu Marečkovi. Tomu byla diagnostikována porucha příjmu potravin a nyní je potřeba na léčbu vybrat téměř 300 000 korun. Cesta z toho ven je, našli jsme pro něj pomoc v rakouském Grazu, kde se přímo jsou specialisti, kteří se zabývají poruchou příjmu potravy u dětí. Bohužel neplatí žádná česká pojišťovna, neproplácí léčbu, takže jsme se rozhodli obrátit na lidi o pomoc, protože jakožto čtyřčlenná rodina takový úspory nemáme. Marečka podpořil a akci na horách navštívil také radní Pardubického kraje Bohumil Bernášek. Já osobně bych byl mnohem raději, kdyby dokázal pomoct systém, ale bohužel těch případů je hodně a čas od času je potřeba udělat dobročinnou akci, takže bych chtěl poděkovat pořadatelům. Celý příběh roztomilého malého pacienta je k vidění i na webových stránkách, prostřednictvím kterých můžete na jeho léčbu přispět i vy.